Nejsem moc malej vedle tebe. To jsi akorát podle mě. Jsem dobrý. Jsi nejlepší. Jsem nejlepší. A s námi je v bičování celebrit hokejista Petr Průcha. Čau Petře. Čau Petře, ty jsi lepší. Aspoň teda v hokeji, co se týče. V hokeji možná. Bronzová medaile na krku, ty jsi ale měl už i zlatou, je to tak? Měl, ale tenkrát to bylo mistrovství, v kterém jsem odehrál jenom 3 zápasy, takže tam jsem se o to úplně tak nezasloužil. Takže tady s tý bronzovým medailem máš lepší pocit? Cítím se, že jsem do toho dal mnohem víc práce než tenkrát. No dal si hlavně 2 góly v důležitém zápase o bronz. Hodně často ti asi za to chválili, je to tak? Tak není k zahození, to se prostě i v takovém zápase. Ale my tě chválit nebudeme. My jsme se rozhodli, že tě chválit nebudeme. Naopak budeme strašně přísný. Tam, jak si kroužil za tou brankou, tam byla zásadní jedna chyba, ten kotouč si si vedl úplně špatným směrem. Jo? To prostě by se u hráče tvých kvalit nemělo opakovat příště. To je pravda, no už trenér mi to vytýkal, jo. Je vidět, že máš nějaké zkušenosti, že by si se mohl postavit na tu střídačku. My tu máme elektronickou pušku. Já vím, že ty jsi opravoval takový skromný kluk, protože my jsme se potkali v baru Kozička, kde slavili český hokejisti. A já jsem chtěl Petra pozvat jako nebo vybrat nějaký pití, on říká, co si dáme. Tak jsem vybíral takový ty panáky, whisky, nějakou tequilu a takhle. A Petr říká, ne, to ne, tohleto. Já říkám, tak co bys si zdal? Zelenou. Dáme si zelenou. Takže ty máš teda takhle opravdu echt český věci. Z něj musel se kým splíst, to bylo asi to moje druhý dvojče, protože jo. Já přece nepiju a já jenom sportuju, takže To je pravda. Nevím. Nebudeme se bavit jako chvíli o bráchovi právě, tak protože on je takový zajímavější, co se týče té mediální činnosti. Ty ženský, že jo, do toho, co tam ho obletujou, kolik se jich odved domů, ty Asiatky nějaký a takhle. On si prej neodved nikoho, oni si odváděli jeho. No, to je ale pravda, protože ty holky vyloženě, a když jsem tam byla, koukal jsem na to, tak toho tvýho bráchu, toho zlý dvojče, vyloženě tahali prostě. No. Ale nedal se, ne? Nedal se, já nevím, já jsem tam potom v té postele s váma nebyl už. Ne, on říkal, že jen se nechal vytáhnout z toho baru nahoru. Jo, takhle. Ty teďka přestupuješ na plnou sezonu konečně do Petrohradu. Bojíš se toho? Nebojím se toho. Myslím i toho pobytu, že ty jsi nám i říkal intimně, že to tam nemáš moc rád. Tak jako je to pořád Rusko, no. Všichni mi říkají, že je to jedno z nejlepších měst, kde vůbec můžu hrát v Rusku, ale já jsem tam strávil ty 2,5 měsíce a jako to město mi není nějak sympatický zatím, ale já tam nejsem o to, aby se mi to město líbilo, já jsem tam pracovně, takže no jasně. Nevadí mi to. Jezdíte si třeba jako ty bohatý hokejisti zastřelit tygra na Sibir nebo něco takového? Tak o tom jsem neslyšel a nebyl jsem na žádném střílení. Já jsem byl jednou. Jo, no, jasně. Ty jsi teda pěkná svině, nesnáším tohleto. Dobře. Ale že se ti líbily ty trenky. jsou hrozně příjemný. Přijel na leopard, no. Takový ty leopardí tanga máš to. Mám to, no, mám leopardí tanga a takovýhle řetízek zezadu, mám takhle vlastně. Místo té tkaničky, že tomu vede ze zadečku. Já jsem tady trošku nepříjemně, tady sedí mezi váma. Jak to? No, jestli tady máš ty tygrovaný tanga, tak možná. No, ale no tak přece jenom, ty jsi říkal, že tam je hrozná zima, že máš rád teplo, tak. A to jsem se chtěl zeptat. Víš o nějakém hokejistovi, který by byl gay vůbec? Nevím. A tam se to nepřiznává, anebo si myslíš, že tam někdo je a je skrytej, teda opravdu? Tak to netuším, jako těžko říct. Mě by to zajímalo, protože přece musí být nějaký hokejista, který je gay, když jako jsou to 4%. Jsou vojáci, že jo, kde jsou gayové a jsou to taky drsní chlapy, tak proč by mohl být hokejista? Tak možná to tady. Asi jo, no, protože když jsou to drsní chlapy, tak nemůžu dát najevo, že jsou gayové, asi že jo. Máš nějaký tip, kdo by byl třeba jako gay, jako? Ne z českého týmu, normálně třeba s klukům, který znáš i z Ruska. Na 3 nějakýho Kanaďana vsteklýho, ne na 3. Člověče, nemám, nenapadá mě nikdo. No to by napsali novináři, že Petr Průcha je Rostomilý Sičák, je to napsali v úzovkách hajzlík, kterého mají ty ženy nejraději. Já doufám, že to psali novinářky, ale novináři. Máš vyražený zuby, nebo máš udělení znova, nebo nemáš? Nemám, mám zatím svý a potřeboval bych to teď rychle zaklepat někam na dřevo, ale... Tak můžeš zaklepat na mě. Zatím jsou moje, no, ale vždycky, když se takhle potom začne mluvit, tak během měsíce většinou hokejisti ztratí. No. No a jak to máš s holkama? Ty jsi teďka sám, nemáš přítelkyni. Nemám, no. Dá se hokejista porovnat jakoby s námořníkem, že jo? Tak dá. Jo? Že má holku v každém působišti? No, tak jako takhle to není. Není to tak. Je to smutnější je daleko. To smutný, má v podstatě 3 holky v každém působišti. S váma dvěma je těžký nahodit smutné v obličej, ale... Ne, ale to zase... opravdu těžký. Tak jako není jednoduchý si tady přes léto někoho najít a pak odjet na 3/4 roku pryč a vlastně vzít mu ten život, co tady má a chtít, aby tam s váma strávil 9 měsíců nebo 8. Takže
tak to většinou ztroskotá všechno. Tak se na tebe určitě lepí takový ty holky, který vyloženě tě nechtějí jenom proto, aby ti mohli dělat svíčkovou a masírovat záda, že jo? Tak určitě takových holek je spousta, ale tak když se nějakou holkou strávíte 2-3 dny nějaký a v oběd nějaký večeře, nějaký to normální rande, tak zjistíte, jestli je taková nebo ne, takže... Hele, nachytil jsi někdy Petr Průcha právě na takovou holku, která byla opravdu zlatokopka a zjistil jsi to, že chce kabelku a spíš to je peníze než tebe? Ale tak taky se to stane. A naopak, potkal jsi někdy nějakou holku, která by nevěděla, že jsi Petr, hokejista? Určitě, tak jako ne každá holka sleduje sport a možná by se zdivil, ale spousta holek vůbec nemá tušení, kdo Petr Brucha je. A nebo to dobře hrajou. A když vlastně přijedeš tím pozlaceným autem, pozlaceným vrtulníku a... Já jsem Průcha. Průša! Průše je uchyl! Říkal no, ti taky tohle třeba ve škole, Průše tak je jako uchyl. Tenkrát, když ta písnička vznikla, tak já byl dost malej a dost těžce jsem to nesl. Jako. Co byla nejdražší věc, kterou jsi kdy koupil? Tak asi můj byt tady v Praze. Tak jasně, tak byty to máme všichni drahý, někdo si ho může koupit cash, někdo hypotéku, ale taková ta věc třeba, nevím, oblečení, hodinky, auto. Tak auto určitě byla nejdražší věc asi, co jsem si koupil. Co máš vůbec za auto? Živulíka v Rusku teďko, že jo. Tak já nerad tady říkám tady třeba značky, protože to pak může vyznít jako, že se třeba chlubím nebo tak, ale je to normální, celkem běžný auto. Tobě 28 let, úspěšnej. Kdy bys si chtěl zabřeznout s partnerkou? Tak já si asi budu muset vygooglovat toto slovo, co si teď použil. Březní samice, to si nikdy neslyšel na tenhle termín. Když samice zabřezne, to tak slyšel, vrhne koťata. Já jsem myslel, že... takhle nezabřezávají, ale... Tak já nevím, vždycky jsem si říkal, že třeba ve 30, takže ještě minimálně ty 2 roky mám. Ženy, máte 2 roky na to, abyste přesvědčili Petra Průchu, že nejste žádná zlatokopka, že se opravdu zasloužíte. Zveřejníme tvoje telefonní číslo? Zase? Já bych ho zveřejnil. Tak já bych zveřejnil to, co jsme zveřejnili posledně. Dobře, telefonní číslo Petra Průchy právě teď tady pod námi. Budeš být. Tak ve škole jsem vždycky dostal přes ruce. Přes ruku? Ne, přes ruku, ne. Ale to, to nemám rád. A to co se nebudu. Dvě zalhaní dáme. Ne, to fakt bolí. Tak já nelhal, tak jen jedno. Takže nelže. Ne. Ale to je ocelový muž. Vzhledem k tomu, že se na nás dívají i ženy, musíš se otočit, musíš nastavit svou hokejistickou prdýlku. A já jsem si vybral právě tohleto místo. Tak. Bičování celebrit. Už můžu zpátky. S Petrem Průchou. Já myslím, že jsme nakojili i ženskou část publika. Mm-hmm. A tím to končí. Je to smutný, ale jsme na konci. Tak jo. Tak to je všechno. Čau. Ahoj.